Mé jméno je Pavel Vojtík, jsem místostarostou města Nymburka. A co do českém zdravotnictví mě štve, to, že kraj si v roce 2004 vytyčil péči o 5 páteřních nemocnic a v podstatě ty ostatní nemocnice, ač obsluhují region o 100 tisících obyvatelích, ne-li více, vlastně jsou bez zajištění krajské zdravotní péče. Myslím si, že by tady měla prostě být nějaká koncepčnější podpora středočeského kraje, protože pro nymburské občany není tak jednoduché dostávat se do zdravotnického zařízení Mladé Boleslavy či v Kolíně, ale ten rozvoj by měl být i směřovat do nymburské nemocnice, aby pacienti zde měli srovnatelnou péči ostatními nemocnicemi, co nejkvalitnější. Všechny vás zvu k volbám, přijďte v říjnu podpořit kandidátku starostů a nezávislých.